Zdravím všechny, tady Tomplay Beat, je to u dalšího videa. Dneska jsme zpátky u Mecharina. A já už tady vidím tuhle mapu, na kterou si většinou vždycky dávám na začátek killshota z jednoho důvodu, a to je, že si tady můžu snáknout dva pointy hned od začátku, což mi dá hodně bodů do později, takže to je super. A tady druhý point. Tak, a máme to. A teďka prostě jenom pokusím udělat co největší poškození a sejmu co nejvíc lidí, nepokusím se nějak hyper dlouho přežít a je třeba udělat tohle. Může. Jo, to je jeden kill, to je dobrý. To začínám dobře, ještě si přebiju. Tak, mám přebito, tamhle už jdou. Ok. Střílej, pal. Tak, dostává to. A no tak kámo! To mi ubrá extrémně health, proč? Když napálím do svých, tak mi to ubere životy. Super. No nevadí. Tak tohle vadí. Safe. Tak. Ty seš tu, kámo. Seš tu, ej. Nic s tím nenaděláš. A teďka jsem proletěl na druhou stranu. Já si udělám suicide charge. A zkusit udělat co nejvíc poškození, abych zničil tenhle push pro tenhle point. Let's go! No health for anybody. OK. Ale se stahujou, což je dobrý. Ale já si vezmu mýho snipera a wow, co se tady děje. Já si tady vysnipím revenge. A mám revenge, ha! Tak okay, ale teďka se radši stáhnu k tomu pointu, který musíme defendit. Ale do prčic musím ho vzít zpátky, ten týpek s minimum životů. To tam prostě zabral. Help, já mu musím pomoct. OK, ale ne! Tohle skin. A do prčic, proč jsem takový misu? Proč tak misu? Tenhle týpek dostává hodně poškození a musím se schovat, potřebuji pomoc. Help. Oh, díky. Task force. Prostě tři mechové z ničeho nic ze všech stran. Na tenhle point. Oh, tenhle typek je tady. A seš mi pas, jak kdo po mně zase střílí. Tady je raketama. Tam ten je typek tu, hej. Já už vím, kdo po mně střílí. Ne, jsem ho mysnul. A teď jsem v hodně nebezpečné situaci. Se potřebuji schovat. Zdraje. Ne. Já jsem poslední. Ne, jsme tu dva. Co se děje? A byl jsem systém crash, jsem tu, hej. Jo. Takže, pokud se divíte, proč se to odstřihnulo, tak je to kvůli tomu, že mi to spadnulo. A jo, spadla mi hra. Ale hej, pak mi to dalo notifikaci, že jsme prohráli, takže jedna prohra, uvidíme, co bude tahle druhá hra. Tuhle mapu to radši zůstávám na okraji, možná půjdu doprostřed, ale veprostřed jste extrémně zranitelný. Takže radši zůstanu na okraji. No, uvidím. Podle toho, jak to bude. Tam přichází nepřítel, na to ještě nemám. Tady přichází někdo. Žádný poškození pro tebe. Ale smrt pro tebe, to je. To je jeden kill. Tak, co dál? Nikdo. Omlouvám se. Tady. Jak neví, jak prostě neví. Já se stahoval k našemu pointu, že ho zabere a nejno je zase bum. Tuhej. Já to miluju. Když to neví, to je nejlepší. Každopádně. Co tu máme dál? Nikdo jiný si nechce dělat zálusk? Ok, zkusíme jen naprostřed, když. Teďka ta bariéra teďka útočí. Jdeme na prostředek, jdeme jim pomoct. Hmm.
Tady to lítá. On tady někdo do mě charge, štěstí, že mám svoji zeď nahoře. Come on, umři, jak to, že neumřel, nech mě stáhnout. Tady jste viděli, nechytíš mě, kámo. Proč tohle nenávidím, co se tady zase děje, jaký týpek tam je. Já jsem ho dal na minimum, ok, tady jste viděli, proč tam tak nerad chodím a radši už tam chodit nebudu, ale tohle je hezký úhel. Come on, diddle. Kill. Tak a prostě si přebijem. Tohle bylo dobrý. Ještě 3 minuty. Tak, takže teďka chvilku počkat. Tak, mám to a tam jsou naši kámoši. Nechte mě tohle přebrat. Nechte mě sejmout. Ok, to byl zásek. Nechte mě sejmout. Nenamák. Jako takhle. Ha. Ok, tohle není v mém úhlu, tak si radši přebiju. Tak, jsme na tom v pohodě. Jak si prostě přebijím, ale jinak je to super. Jo, tohle jsme vyhráli. jo. No. Tak super, aspoň vyhrá, teďka už je málo lidí. Nebo počka. Jasně se tam nechce jít, když je málo lidí. Někdo tady? Ne. Počka, no není někdo tamhle. Tebe sejmu, kámo. Dead. Ha. Mám tě. tak už jsou jenom poslední dva. Ale jsou tamhle, tak je to co? Ale my máme už hodně pointů, skoro všechny body. Nebo 3, jeden je neutrální. To je bez problému, tam umíraj. On si dá kill, jo? Nenechám tě, kámo, pojď sem. Ok, každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud dejte dislike, ale napište mi proč a ahoj. Wow, tenhle mech udělal práci.